No, Luci, nám se blíží Velikonoce, takže máš ráda ten svátek, jako? No, každý ho má rád, nemusím, akorát no. Chlapi asi ho mají rádi víc, protože je to vždycky spojené s takovou příjemnou věcí. Ale my si připravíme vyloženě dneska králíka velikonočního, nebude to nějaká nuda, prostě vysušený králík pečený, já nevím, buchví na čem, na česneku nebo z cibuli. My ho budeme konfitovat ve smetaně, krásně si ho prošpikujeme, k tomu bude takový, jak je vyloženě klasická velikonoční hlavička, vlastně ta nadívka, jak my si podobnou verzi připravíme, akorát bude knedlíček. Mm-hmm. Máme čerstvé, úplně krásné, jarní, prostě mladé kopřivy, nasekáme, hodíme to všechno do toho, to bude konfitovaný česnek a vítejte pořadu Kašparku vař. Takže kopřivy dáme bokem. Kostit nebudem. Ne, přesně. My si toho králíka nebudeme kostit. Je to věčná škoda, protože to maso potom, když se ukonfituje, tak od té kosti je úplně nejlepší. To je taková ta nejlepší mazlavka. My ho vykošťovat nebudeme, ale budeme ho špikovat. Takže tady máš normálně klasicky uzený, krásně voňavý špek. Tuhle tu část tenčí můžeš odříznout a vlastně nakraj si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 takových plátků, 4 ti hodím, ty si vezmeš svůj malý nůž a ti ukážu teď názorně vlastně, co budeš dělat. Špikuje se tím stylem, že vlastně podél vláken tam vpálíš takhle ten špičatý malý nůž. Kdyby si nevěděla, tak a zapomněla, kam jsi to píchla, tak si tam projdeš to tu strč takhle palec, ty vlastně krásně roztáhneš tu řeznou ránu a dokonale tam schováš ten špek, jo? Takže zase, úplně stejným stylem. Od konce se snaž udělat co největší jakoby ten řez. Zase strčíš palec, krásně tam uděláš větší ten otvor a dokonale zasuneš normálně ten zauzený špek. Ten ti hlavně krásně prošpikuje to králičí maso, takže nebude už vůbec suchý. Ono bude krásně mazlavý a šťavnatý, protože pít z králíka ve 30%, to znamená jakoby tučné smetaně, to už je velká frajeřinka. Jo, takže nepoužívej žádnou 12%, ale krásně to uděláme normálně ve 30. Tak, prstem se máš někde do víkde. Jo, super. Tak, pěkně to zatlač, výborně. A ještě nám zbyla, tak třeba si můžeš udělat tady takovou větší prostě rýhu, nebo tu špikovací díru. Tak, ještě klidně můžeš vyznout. Ještě, jo, snaž se. Tak klidně, tak já super, bála, výborně, neboj. Tak ten zbytek, co nám zbyl, tak si můžeme nechat. A my vlastně budeme dělat toho králíka na výborném základu, který se bude skládat jenom z cibule, trošku česneku, hlavně špeku, dižonské hořčice, bílého vína a půl litru té tučné smetany. Perfektně, Luci, můžeš zatím soli a pepřem ochutit lehce ty králičí stehna. Uh-huh. Já tady ten zbytek vlastně toho, co nám bylo z toho špikování, nakrajím na takové drobné kostičky. A už rovnou to hodíme normálně do toho hrnce, protože my to vlastně v tom budeme mít plně upravovat, takže to je na klid, nemusíš zase mít nádoby, jo? No tak to je úplně super. Že jo, tak, pecka. Klidně ještě opepři, asi jenom takhle v klidu projdu a tady zapnu prostě ten hrnec trošičku víc a nechám dokonale vyškvařit tu slaninu do zlatová. Teďkom si vezmete cibuli, pokud je takhle velká, stačí bohatě na tyhle ty dvě stehna, jenom tohle množství cibule, není třeba Luci tam kupovat prostě na tenhle recept 4 cibule. Ta omáčka by byla potom zbytečně jakoby sladká. No, takže stačí opravdu polovina takhle té cibule. A můžete tam rovnou házet? Jestli už to začíná trošku pouštět tuk, samozřejmě. Trošky, no. Tak, můžeš. Tak, hoď tam tu cibul. No a já si myslím, že dneska bude v klidu. Prostě když tam hodíme takhle ten bobkový list i to nové koření celku, protože tu šťávu samozřejmě můžete potom pasírovat a nemusíš. Záleží na tobě, jak se rozhodneš. Jo? Při nejhorším tu Velikonoce není čas prostě na vaření, tak vždycky musíš něco trošičku obšvihnout rychle. Bys měla hlavně čas na barvení vajíček, že jo? No to je nejdůležitější. Tak, ještě tam hoď pár kapek rostlinného oleje, nedávej olivač. A to maso králičí vůbec nebudeš nějak opíkat, úplně jednoduše pak hodíš jenom trošku hořčice, zarestuješ víno, zalij smetanu, zavaříš a krásně se do toho hodí jenom takhle ochucené a prošpikované kousky toho králičího masa. Tak, opravdu ukážeme, jak jenom
Tam jde víceméně o to, aby ten základ, ve kterém děláš toho králíka, by byl krásně prostě provoněný. Takže nemusíš fakt tady restovat nějak do extra tmavé barvy. Ven dvě lžíce dijonské hořčice, nekupuj normálně plnotučnou, Dijon, jo? Protože on má výraznější chuť a opravdu prostě ve finále s tou smetanou je to úplně nejvíc. Co by to bylo za drůbež a králíka, kdybychom si třeba nestřihli trošičku tady rozmarinu. Tak. Krájíme, nekrájíme. Nakrájíme. No přemýšlím, no možná jsme mohli to koření zabalit do pytlíčku, do ubrousku. Abychom nemuseli tahat ven. Abychom nemuseli sedit hlavně, ale tak to vytáháme na talíři, to je jedno. Člověk každý pozná bobkový list od nového koření. Takže proto radši ten tymián normálně nasekej najemno. Tak, můžeš to tam sadit. Perfektní, úplně jednoduchý základ. Fakt to máš všechno šup, jo? Teď, když vidíš, jak se ti tady na dně začíná napíkat ta hnědá zlatavá barva. Ano. Luci, vodoká tam zkus poslat 2 deci bílého vína. Šupni, dodám. 2 deci. Teď připravím. Co? Tak, výborně. Tohle množství toho vína necháš úplně vyvařit. Pak dáš 0,5 litru fakt a musíš koupit tu tučnou smetanu, 0,5 litru tučné smetany a máš dokonalý základ, který když zavaříš, hodíš do toho ty králičí stehna a děláš na 150 stupňů 4 hodinky, tak no, máš maso jak dort, ty jo. A na ty Velikonoce se úplně těšíš. Tady je olivový olej. Zatím nic víc nedávám, než takhle v klidu 3 bobkové listy. Jo? Mm-hmm. Necháš lehce zahřát. Úplně ten Dijon teď ti štípe do očí. To je fakt jako žraso největší. A teď koukám, že to právě ani nevře. No, to nesmí, trošičku... protože konfitovat, my budeme konfitovat česnek a správně by teplota toho oleje měla být 80 stupňů. Uh-huh. A kdyby bylo teplejší, tak co se stane? No, už to se smaží a ten česnek už bude tmavý. My chceme, aby se nám dokonale hřál. Tak pojď klidně, normálně odřízneš, než se nám vyvaří smetana. Takhle ti odříznu já tu bílou část a vyloupej jenom vyloženě, Luci, ty stroužky česneku. Jo, takhle, bez této bílé šlupy. Ne, jenom takhle stačí. Jo, vlastně takhle je to oka. Takže rozeber další stroužky, já si vezmu taky tuhle tu palici česneku a lehce taky vloupnu. A takhle připravené stroužky hodíme vlastně do toho oleje a necháš pozvolná prostě ještě s tymiánem a rozmarinem konfitovat. Když máš takhle připravený česnek, tak ho můžeš i v tom sádle nebo v tom oleji nechat. Dáš do lednice, v lednici ti vydrží díl, než to budeš spotřebovat, tak než se zkazí, jo? No tak česnek je zrovna potřeba vždycky a pořád. Do každého salátu, prostě do salátu z nějaké marinované zeleniny, takže to je úplně nejvíc. Takže ten se nestratí. Tak ještě to bude stačit. Jo, asi jo. Tak normálně, teďkom takhle ty stroužky. Jak říkám, když ti to začne syčet a smažit, jak kdyby si dělala hrany doma se smažákem a s tatárkou, tak je to špatně. Já mám takže... na plechu teda, no. Ale... Fakt? Jo? Dietní. No to není moc dietní, ale jako je to lepší, než ve voleji, no. To není, no, to máš pravdu, ty. A co děláš na plechu, smažák nebo hrany? Hrany. Hrany, tak to jo. Hranolky, jo? Abychom si rozuměli. Dvakrát smažák, jednou hrany, jednou brambor. Tak, my máme takhle připravený ten základ. Tím, že si vyrestovala to víno, tak se krásně prostě vyvaří ta jeho syrovost, intenzivní aroma. Teď ten základ je hodně výrazný po té hořčici i vlastně po tom víně. 0,5 litr. Mm-hmm. To Velikonoce, jednou do roka, nebudeš šetřit. Běra, koupíš 12%, nebo tam zalíš, ne, mlíko vůbec, jo? Mlíko vůbec. Pěkně tuk, jo? Je tam špek, je tam smetana, tohle je prošpikovaný, to bude prostě krásná práce. Dobře. Sůl, pepř, Luci. Výborně. Perfektní. Good. A v klidu do toho základu, takhle normálně vložíš ty králičí stehna. Celý se tam vejdou, koukám, ponařili. Já jsem si vyndal plech, nevím na co, protože v klidu, jestli ten hrnec zvládne ty ucha i teplnou úpravu v troubě, můžete to nechat v tom. Pak už jenom vyndáte vlastně ty králičí stehna na talíř a tu vomáčku nemusíš ani cedit a krásně to tím všechno proliješ. Jenom si musíš bobkový list teda. Dát bacha na bobkáč, protože jak já říkám, když se ti bobkáč šprajcne víc, no, tak to není žádná hitparáda, abys neměla divočejší ty Velikonoce. Vidíš, že ti to takhle začíná bublat. Už to v klidu můžeš táhnout, protože zase ten králík
Klidně nechej, Luci, my v tom ještě uděláme, protože ten králík zase není dobrý, když se dělá nějak při teplné úpravě a on vyloženě trpí, že bubla, jo, že se v prudce vaří. To maso je potom vysušené a rozbité. Necháme ho lehce hřát, takhle prostě ty králíčí stehinka, 150 stupňů, ty 3-4 hodinky úplně na pohodu. Tak, co teď uděláme? My máme vlastně hotový základ na toho králíka, i česnek se nám konfituje. Tak půjdeme co nejdál od přidat. No on ten česnek, no. To budeš sekat ty. Jo, oni jsou krásně čerství, příjemně pálí, to je dobrý na revma. Ten česnek zase, když se začne smažit, má tendenci prskat, tak musíš jít do toho pryč, aby ti to víceméně neopařilo. A my jdeme teďkom na vyloženě na ten vlastně knedlíček. Takže tady máš uzenou. Mám si to, počkej, já ti podám větší. Jo, ježiš, ty jsi hodné, děkuji ti za velký. A opravdu, ale na drobné kostičky, jo. Tenhle ten plátek vlastně toho uzeného špeku nakrajíš na takové tři plátky, hranolky a ještě ty drobné kostky a úplně jednoduše na pánvi, na oleji, lehce olej, jenom z prudka opečeš, aby si vlastně tuhle tu uzeninu i tu najemnou krajenou cibuli tam nedávala víceméně jakoby sírovou, jo. Zase je to všechno o tom, že když to zarestuješ, tak to má lepší chuť a je to na klid. Kde máme kartu? Dáme karta. Já jsem ji schovala. Dobrý, díky, já mám oči všude, takže v pohodě. Tak, dáme trošičku oleje, když říkám trošičku, jak mám na mysli celou polevku a lžíci. A pěkně. Jednu cibuli. Na větší, menší. Úplně na najemno, jo, se snaž. Au! Bacha, co to bylo? Jo. Nevím, co to bylo, ale bylo to. Tak, tam gumovou stěrku. Normálně to promíchej. Takže cibuli nakrajenou najemno, vždycky dávej nejdřív uzeninu, pak přidávej vlastně cibuli. Když je ta uzenina lehce, jako začíná se škvařit, tak tam hodíš takhle najemno krajenou tu cibulku. Já si myslím, že tohle množství té cibule zase na nějakých 6 plátků toustového chleba stačí. Tak, zbytek cibule si necháme, protože nikdy nevyhazujeme, člověka to nebaví neustále loupat. A teď ti ukážu jednu vychytávku, úplně jednoduchá věc. Pokud chceš mít krásný a vláčný knedlíček, tak je fajn si dopředu nakrájet takhle to toustové pečivo na kostky a nechat v troubě na 180 stupňů tak vysušit, jo, aby to byl takový suchar. A je starší to pečivo, nebo je to ne, úplně... Ne, můžeš mít normálně právě čerstvý tousták, ale je to lepší prostě nechat v té troubě, protože když tam pak přidáš jak mlíko, tak vlastně z nich z těch bylků, tak nechceš, aby si z toho měla takovou kejdu. Dobře. Takže ve finále vlastně tohle krajit nemusíme. My půjdeme rovnou na ten základ, na ten krásný knedlíček s těma kopřivami. Tohle stačí opravdu zase jenom nechat lehce skaramelizovat nebo zarestovat. Luci, poprosím tě opět sůl a pepř. Úplně jednoduché věci. Olej, ne? Olej dávat nebudeme tady. Tak já si najdu malý normální struhadlo a trošku muškátového oříšku tam dáš. Už moc nebepříme. Dobrý, stačí? Jo. A ten muškát jenom tak lehce prostě tam strouhneš, aby ti to příjemně ovonil, nic víc. Když to přepálí s tím muškátem, strašně, právě. Takže to my nechceme. Když to přepálíš, je aromatický a hlavně je hodina hořky. Takže... Já jsem dala málo soli, ne? Co? Ne? Já si myslím, že to bude dobrý, protože jsem schválně koukal na ten poměr toho uzeného bučku. Já se na mě neházíš. Ale já to na tebe hodím, až ten knedlík bude ve finále obyčejně plany, jo, po uvaření. Takže... Tak, tohle je až moc, jo, ten česnek. Takhle by se neměl bublat. Nic se neděje, ty to stihneš v klidu stáhnout a ten olej se okamžitě ochladí. Opravdu jenom takhle lehoulince spěnit, ať to tam fakt nedáváš v syrovém stavu. Pak z toho člověk nemá pořádně pocit. Hodíš do té misky. Promícháš? Pálíme. Tak a fakt jako, já jsem to myslel vážně s těmi kopřivama. Já totiž, ty můžeš vzít ty kopřivy, hodit do vařící vody, vyndát, už tě nepálí a pak je nasekat. Pak je znovu ale teplně upravuješ. Když je dvakrát teplně upravíš, už nemají to aroma. Takže buď se hecneš a nasekáš je ty, anebo je nasekám já. Já si myslím, že se hecneš a nasekáš to ty. No. Takže to jsme přesně chtěli slyšet. Pokud vám trošku pálí prostě, ta jarní kopřiva, můžete použít latexové rukavice, hlavně ty kopřivy krásně jakoby propláchnout pod studenou vodu, nechat okapat, protože tam nechcete mít žádnou nečistotu, broučky a hlavně žádnou hlínu, jo? Tak Kašpi to zvládl, aspoň bude zdravý. No to jo. Nasekat jarní kopřivy, to už chce fištrona, jo? Bez teplné úpravy. Ale je to fakt lepší, protože
Teď, když ti dám čichnout k tomu základu. Tak cítím spoustu. Tak já tam cítím tousták a tu slaninu cibuli. Ne, to je úplně nádhera, to jo. Výborně. Tak, co bys si dala? K tomu ještě. Dáme trošičku mlíka, takže na tohle množství asi 100 ml mlíka. A vajíčko. Přesně tak, ale my si připravíme normálně, zvlášť separe žloutky a sníh z bílku. Mm-hmm. Takže klidně to můžeme udělat společně. Bílek hodíš tady do tohleté nerez misky, v tom budeme šlehat sníh, žloutek sem, úplně stejným stylem další. Dvě vajíčka. Bez té skořápky a bez toho žloutku, jo? Jsem rád, že se nestalo mně. Takže výborně, to máš to, že se roztahuješ. My si potom jednoduše, vždycky to musíš na někoho svíst. My si jednoduše lžičkou potom opatrně vyndáme jenom ten zbytek toho žloutku, protože by se nám nepodařilo ten sníh úplně našlehat. Tak, ty ses mi smála. Ne, Lucinko, takže ty si můžeš v klidu vyndat opatrně ten žloutek. Jo. A já za trest našlehám krásně ten sníh z bílku, jo. Teďko on to zase takhle jenom promíchat, až budeme mít hotovou komplet vlastně tu základní hmotu na ten hlavičkový knedliček, když to tak jednoduše řekneme. Tak záleží vyloženě na vaší fantazii, vlastně jak tlustý a jak velký budete tvarovat ty knedličky. Dneska zvolíme opravdu takovou tenkou, protože je lepší, když dáte potom třeba z malé knedličky 4 takhle do výšky doprostřed to stehno. A úplně třeba je super taky příloha. Co, dobrý? Ne. Moc se tomu nechce, ale já už to. Takže dejme tomu, že se nám žádná nehoda, co se týče oddělování žloutku od bílku, nestala. Takhle krásně ručo našleháme, opravdu lehký, nemusí být nějak extra tuhý ten sníh. Pak to dohodíme do toho, zamícháme do folie, vařící voda a 15 minut a pak máš nádherné prostě jako je velikonoční knedličky s kopřivami. No a ten sníh nemusí být úplně nějak extra hustý, stačí jenom krásně takhle ručo našlehat. To není hustý ještě. Co to? To ještě není hustý, jo? Ne? To je břitky. Ne. Takhle stačí opravdu prostě. Ten sníh musí syčet, když si k němu. Tak tady to asi možná přes ten česnek neuslyšíme. Tak pojď za roh. Tak jak se s tím schováme? Ne, musí být fakt takový jakoby svěží. V žádném případě se to teď nesnaží nějak pruce míchat, jenom takhle lehce prostě zabalit. Vezmeš. Ono se zdá, že ta hmota je strašně řídká, ale chceš mít vláčný. Nechceš lžíci spíš? Bylo by to lepší, jo? No. Chci, aby to bylo vláčný. No, tak uděj právě vždycky. Tak aby se neřeklo, tak já tam dám i tu lžíci. Taky tohle, no. Tak uděj vždycky právě takhle prostě vláčnou tu hmotu. Nemusíš se bát, že si ti rozpadne, protože ty ten knedlík takhle krásně začneš zabalovat. A jo, a zase utáhneš. A teďkom už ty strany, ty kraje dáváš zase krásně k sobě dopředu, jo? Mm. To máš jednu várku, teď si vezmeš vlastně druhou folii a krásně uděláš ještě takový ten jistici. Co uděláš jistici, ty jo? Jistici, aby to neprasklo přeci. No, tak prostě uděláš ještě pro jistotu druhou vrstvu, jo? Teď jsem se v tom jistici. Tak, zase utlačíš, šup. Vezmeš, zamotáš, zabalíš a nechceš mít zbytečně nějaký tlusty. To je úplně ideální stav. Tak, úplně stejným stylem připravíme ještě asi tak 3-4. Budeme vkládat do vařící vody. A úplně třeba taky dobrá věc je, když máte na ozdobu česnek a můžete zvolit vlastně zase kousek nějaké pančety nebo slaniny, protože když máte králíka, tak si myslím, že nebo typ suchšího masa, tak něčím tučnějším ozdobit nikdy není na škodu. Takže si v klidu, na pohodu, takhle prostě jenom rozložte ty plátky té uzené slaninky nebo pančety. Je fajn, že vyhlídáte jenom slaninu a ostatní za vás doma dělají knedlíky, že? No, ty se mi tady, jak se mi tady hejbeš, tak mi tady hejbeš folií. Já se nehejbu, já nehejbeš stojím se. Na místě a používám jenom ruce a nemyslím si. Hele, kuchni. No. Tak, dobrý, stačí? Tak, můžu? Mhm. Tak otočím. Otočím a už to stáhuji k sobě. Jo, zase, tak, perfektně. Jo, rukou a zase to utlač úplně jakoby takhle. Můžu? Jenom ukážu. No jo. Takhle vezmeš, otočíš a zase zatahuješ, jo? Aha. A dáváš víc do středu. Tak, v klidu, pokračuj, až budeme mít 4, tak budeme dávat vařit. Poslední, takže jsme udělali 3, ale si myslím, že to bohatě stačí. Takhle krásně ještě utáhni, aby byl
byly skoro stejný, ale důležitá věc je, aby tam bylo co nejméně toho vzduchu, jo? Mm-hmm. Tak, co nám dělá ten hrnec s tou vodou? Ještě nebubláme ani moc. Ale takže ještě já už tam co? Nějakou, ale jo, nebudeme čekat, já už mám hlas, takže chvíli to tam hodit. A Luci, 15-20 minut, vyndát, můžeme podávat. Budu počkáme, dělat. Až se krásně i ta pančeta vyškvaří z druhé strany do zlatova. Mm-hmm. Vyndáme králíka, vyndáme z toho rovnou i ten bobkový z nové koření a bude hotová šťáva. Máme výborný vlastně nedělní předvelikonoční oběd, protože si třeba zítra vyšvihneme pro změnu nějaký hlavní velikonoční, hlavní chod jakoby na oběd. A mrkni, Luci. Chceš to ochutnat? No voní to právě krásně, tak, to ochutnala. V oblizní lžici. Vyčíhneme na ty knedlíky, úplně nejvíc je. Cože? Že je to hrozně horký. Jo. Ale teda je to fakt moc dobrý. Jo. Žonská lžice a víno. Víno a smetana a tymián, to jsou všechno věci, které jdou k sobě. Tak zase úplně klasická věc, jak si dostaneš do toho knedlíku. Takhle ho lehce jakoby rozkrojíš. Rozřízneš a pěkně sundáš komplet celou tu folii. Mám to právě další? Nebo... Já si myslím, že klidně, Luci, jenom ti podám nádobu, do čeho to vyndáš a nám bude stačit tenhle krásně jeden knedlík. Tak. Takže záleží na vás, jakou verzi zvolíte, jestli na kolečka, prostě na válečky, na špaličky, je to úplně jedno. Tak. Sladníku z vodem dáme. Pomalinku. Ono je fajn, když ho necháš třeba trošičku, sleduj, jak je ale vláčný, krásně. Ono je fajn, když ho necháš třeba plus, minus, já nevím, 3-4 minutky nebo 5 prostě odpočinout, jo, když ho nekrájíš vyloženě ještě takhle extra teplý. Vezmeš si prostě talíř a můžeš si hodit klasickou hospodskou lajnu, prostě 8 knedličku na pohodu, anebo je třeba zhodit takhle ze šikma cik-cak k sobě, jo. Trošku to opří, stačí 3, protože na správné velikonoční tabuli by mělo být aspoň takových 4-5 chodů. Tak, perfektně. Teď si vezmeš králičí stehínko, které je opravdu úplně jak masličko, jo? Takže opatrně si ho vyndávej. Tak, a teď se snaž trošičku rychle to přenést, ať to nemáš všude. Vyšlo se. A dáš normálně tu omáčku, ze které jsme vlastně vyndali ten bobkáč nové koření. My jsme se rozhodli na závěr tu omáčku vůbec prostě necedit, protože tam je výborná chuť, tajemné cibulky zarestovaná, krásné aroma, té škvařené slaniny. Byla by úplně věčná škoda to prostě vyhodit do koše, jo, kdybyste to předsedili. Tak, zvládneš, Luci, sama? Chci si zkusit sama. Vyndej si to chvíli sama. Teďkom si to rozdobíme normálně z trošky toho konfitovaného česneku. Vezmete si plátky té voňavé slaninky. Takže ten česnek zase by... Našla ten bobkáč, který našla, jo, ještě. Tak jsme ho ještě úplně komplet všechno nevyndali. A je fajn ten česnek okonfitovaný lehce nechat ještě okapat, protože zase by ti zbytečně pustil ten tuk a olej na tom talíři. A můžeš si hodit takhle prostě ty stroužky toho česneku do té omáčky kolem, šup, šup. Když máme ty Velikonoce, takže si to zase můžeme zdobit něčím zeleným, ať to trošičku hraje, ať je to veselější na tom talíři. Ty jsi tam koukám dal hrozně ty omáčky. Jo. A nenechala jsem ti nic, viď? Ale jo, nechal, ale... Blbě se mi to drží. Tak, nevadí. Pěkně tam spál slaninku. Ježíš teda, ty jsi rychlej. Jdeme obědvat. Zatím si jí slaninku. Slaninu, šup, šup, takhle. Slaninku. Nechám ti okapat. Z trošky česneku konfitovanýho. Jenom spoložil chips. Takhle. Utřít. Tady máš pár listů zeleného. Máme úplně jednoduchého velikonočního králíka na smetaně. S dižonskou hořčicí, perfektně vychuceného bílým vínem. K tomu takovou vlastně úpravu hlavičkového knedlíku s jarními kopřivami, pančetou a my vám přejeme dobrou chuť. Na králičí konfit budete potřebovat jednoho králíka nebo 4 králičí stehna, 100 gramů špeku, velkou cibuli, 5 kuliček nového koření, 3 bobkové listy, 2 deci bílého vína, 5 deci smetany, lžíci hořčice, sůl a pepř. Na velikonoční nádivku 10 plátků světlého toustového chleba, 100 ml mléka, 4 vejce, 100 g uzené krkovice, malou cibuli, sůl, muškátový květ a čerstvé kopřivy.